jen spatříme světlo světa, už o nich slyšíme. A to přímo u postýlky. Je, ten má, anebo je, ta má ale dlouhé řasy. Řasy, hlavní téma té dnešní reportáže z Mosteckého instudia, protože právě tady ví jak na řasy. Hlavní dnešní téma reportáže jsou řasy a já tu mám lež stylistku Veroniku Hylenkovou. Prozraďte, máme tady Míšu, Míša přišla na řasy, tak co všechno jste dělali od začátku až do konce? Popište nám to, jak to děláte tady v InStudiu. Tak, tam je důležité, aby zákaznice věděla, že v ten den by se neměla vůbec líčit. Pokud ty řasy jsou samozřejmě nějakým způsobem namalovaný, namaštěný, chápu, někdy jdou zákaznice do práce, pak přijdou ke mně, tak chápu, že se jim nechce prostě celý den být nenamalovaná a prostě nevypadat a necítit se. Tak pak je důležité, aby jsme tady odlíčili. Samozřejmě nemůžeme použít žádný odličovací vody na olejové bázi, protože jakmile jsou řasy mastný, tak je to samozřejmě průšvih. Takže zákaznice, pokud není odlíčená, tak přijde k nám, odlíčí se. Až se odlíčí, položí se, já řasy odmastím, ještě speciálně přímo odmašťovačem, co máme. Podlepíme oči a samozřejmě řeším se zákaznicí, co by si odřas představovala. Někdo jde opravdu jenom pro prohuštění, někdo jenom, aby byly ty řasy tmavší. Zase někdo chce výraznější řasy. Jo, teď říkám, zákaznice přijde z teorií, já přijdu z praxí. Pokud zákaznice prostě má krátké řasy, tak já tam prostě nemůžu dát já nevím, 13 mm řasy. Můžu. Ale jenom na její riziko s tím, že já jí řeknu, že prostě to tam držet nebude a bohužel většinou mám pravdu a nedrží to. Takže potom já samozřejmě si připravím všechno, co potřebuju a začneme pracovat. Zákaznice se mylně domnívají, že ty řasy, které jim udělám, takže už se s nima nedá jako nikdy chýbat, není to tak. Já o tom zákaznice mi řekne nějakou svoji vizi, já si to v hlavě nějak si to srovnám, udělám to, co si myslím, že zákaznice chce. Zákaznice pak řekne, jo, dobrý, ale možná delší. Není problém. Příště zákaznice přijde, řasy samozřejmě můžeme prodloužit o pár čísel, po případě zkrátit, prohustit, anebo naopak udělat přirozeněji. A ve své podstatě pak už je jenom na zákaznici, jakým způsobem s nima doma pracuje. Samozřejmě jsou tam kontraindikace, které a věci, které zákaznice musí dodržovat, vyhýbat se mastnotám, sauna taky není úplně to vlhký teplo. Čím méně si zákaznice těch řas všímá, tím líp se ty řasy mají, paradoxně. A když zákaznice přijde úplně poprvé na řasy, tak jak dlouho to trvá? Zase záleží na tom, jaký efekt si zákaznice představuje, kolik vlastních řas má. Když přijde a bude mít prořídlý řasy, tak to není tolik práce, jako když přijde zákaznice a bude mít prostě výstavní řasy, jo, neskutečný množství, tak samozřejmě je to potom o něčem jiném, takže dejme tomu od hodinky a půl do dvou hodin. A když tedy zákaznice je tu poprvé a pak odchází, tak necháte ji po městě běhat, jak dlouho, než přijde na to první doplnění? Standardně doporučuji první doplnění od nového setu 14 dní. Je to z toho důvodu, abych měla klid a věděla, že ty řasy jsme nějak nezatížili a že jsme opravdu udělali všechno, co jsme měli. Nedělali jsme zbytečně dlouhý, nedělali jsme jich zbytečně moc. Když zákaznice přijde třeba za 4 týdny, tak už nejsem schopná říct, jestli ty řasy jsou takhle odrostlý z toho důvodu, že jsme přetáhli třeba jejich váhu, jejich nosnost, anebo jestli je to z toho důvodu, že už jsou prostě odrostlý. Takže vždycky doporučuji 14 dní, první doplnění a následně 3 až 5 týdnů. Je to individuální, každý zákaznice to má jako jinak. Já vás tady pozoruju a musím říct, že pro mě je úplně neuvěřitelný, jaká je to jemná práce. Skoro chirurgická, doktorská, možná hodinářská. Je to tak? Je to opravdu taková piplačka v uvozovkách? Je to ještě větší piplačka, než si myslíte, protože vy vidíte jenom nanášení jakoby řas na řasu, ale tam probíhá ta práce přípravy toho vějířku, což je samozřejmě mnohem náročnější, navíc se to dělá jednou rukou. Ale si v podstatě děláte jenom s pinzetama, že jo? Takže prostě to není jako, není to úplně jednoduchý a není to pro každýho a není to pro choleriky. A ta úprava je úplně pro každého, nebo se může stát, že přijde žena a vy řeknete, že ne, že to pro ní není? Tak dá se říct, že ve své podstatě pro všechny. Samozřejmě může nastat kontraindikace, kdy zákaznice bude mít alergickou reakci. Neděje se to často, nicméně kolikrát přijdou zákaznice a řeknou mi, já na ty řasy jdu, protože nesnesu řasenku na očích, pálí mě oči. Tam už je samozřejmě předpoklad, že to nebude v pořádku. Potom se dá udělat takzvaná alergická zkouška, kdy zákaznice přijde, lehne si, já jí nalepím pár řas, ona odejde a pokud ta reakce nenastane do 48 hodin, tak by neměla nastat. Reakce je samozřejmě ta, že oči otečou, svědí, pálí, ale bavíme se o tom nejhorším případě a to se stává absolutně výjimečně. A teď ještě na závěr řekněte mi, vy osobně máte nějaký fígl, jak pečovat o ty řasy, aby vydržely co nejdéle pěkné?
Určitě, nemalovat se. Veru, díky za rozhovor, teď už vás nebudu rušit a přeju vám osobně co nejvíce spokojených zákaznic a co nejméně řas na zemi. Tak jo, děkuju moc. Dobrý den, jmenuji se Michaela Marková a jsem velmi ráda, že jsem mohla vyzkoušet in studio a tuto speciální techniku Glamour Lashes tady pod taktovkou Verči Hylenkový. Já jsem moc ráda, no a jestli jste zvědaví, jaká bude má reakce, až se podívám, tak se pojďte podívat. Wow, to je krásný. Také vás občas trápí řasy. Přijďte do Mosteckého in studia a máte vyřešeno. Pro agenturu JV Press z Mostu Vlasta Weber.